Jsme znovu zpátky v té sérii Menu lidských dějin, protože jídlo to je něco, co nás jako lidi spojuje. Jíme všichni. Ano, někdo jí něco takového speciálního, někdo zase třeba něco jiného, ale jíme všichni a zažili jste to, že jídlo nějakým způsobem lidi spojuje. Když se jí, u stolu probíhá víc než jídlo. Mluví se třeba. Proto třeba jídlo nebo pohostinnost má v Biblii tak vysokou hodnotu. A v těch uplynulých dnech jsem vyzkoušel celou řadu nových jídel. Jestli si myslíte, že jenom polských, tak to rozhodně ne. Bydlel jsem společně taky s Ukrajinci, takže spoustu ukrajinských jídel. A bylo to velmi pestré. Z těch polských jídel, které jsem zkusil, tak určitě doporučuji polévku žurek. Jo, taková kyselkavá polévka, super. Z těch ukrajinských bych zmínil holubky. Jo, takže to tady pro naše drahé přátelé z Ukrajiny, holubky. Taky, jak jsem slyšel, samozřejmě na západě Ukrajiny je dělají jinak než na východě Ukrajiny. Je to různé, pestré, ale holubky. Zároveň, jak to tak bývá, když se jí a sedí se kolem stolu, probíhají rozhovory, a tak jsem měl možnost slyšet spoustu příběhů. A tak, jak jsem zmínil, protože to byli přátelé z Ukrajiny, tak většinou to byly bolavé příběhy. Bolavé příběhy, vzpomínání na vlast. Ale nejenom to, jak jsou propojeni sociálními sítěmi, tak vlastně všechno sledují online. Jo, takže například jeden den žena vzpomíná, jak jí teskno po její kuchyni, jo, po té její lince, po té prostě její kuchyni. A jiný den mi ukazuje na mobilu, podívej, tady vedle mé bytovky zasáhla raketa obchod. Tak to je prostě realita. Život není jenom sladký, ale je i hořký. A celá řada lidí prožívá spoustu důležitých životních momentů u jídla. Narozeniny, můžete si vzpomenout, štědrovečerní večeři, nebo svatba, nebo jiné významné momenty. To vlastně všechno se také děje kolem jídla, protože jídlo spojuje. A proto, mimochodem, i farše děláme jednou měsíčně i společný oběd. Takže se už těším na ten další, který nás čeká. A tak když teď procházíme tu sérii menu lidských dějin, tak nám vlastně to pomůže vidět ty základní události biblických dějin. Jak Bůh pracoval v lidských dějinách a co to také znamenalo. To znamená, kdybych se jenom tak rychle ohlédl zpátky, protože dnes jsme u třetího dílu, takže kdybychom se podívali na úplný začátek těch lidských dějin za tím putováním za jídlem, tak jsme začali Božím jídelníčkem pro lidstvo, který charakterizovalo slovo štědrost. Ze všech stromů můžete jíst. Potom jsme viděli, jak jsme na to jako lidé navázali a vybrali jsme si zakázané menu. Mohli jsme všechno a my jsme si vybrali zakázané menu. Potom jsme se zastavili u Izraelců v Egyptě, kteří jedli beránka, nekvašené chleby, protože to byl způsob, jak jim dal Bůh vysvobození. Stala se zázrak, z otroků se stali svobodní lidé a netrvalo to tak dlouho a Pán Bůh o ně pečoval a oni brblali. Proto jim Bůh potom dává manu i vodu na poušti. A také jsme viděli tu Boží touhu po blízkosti s lidmi, kdy Pán Bůh hostil Izraelce na té hoře. A to bylo vlastně těsně po vydání desatera a Boží smlouvy. Takže dnes na to navazujeme, protože Izraelci neputovali z Egypta jen tak, jakože by šli na výlet, pro nic za nic. Bůh jim slíbil zaslíbenou zemi. A tady ta zaslíbená země je opakovaně v Biblii popisována v termínech menu.
v termínech zem oplývající mlékem a medem. Například už Mojžíšovi u hořícího keře, když vlastně to ještě dlouho předtím, než vyšli Izraelci z Egypta, tak Pán Bůh říká, a čtu tady z druhé knihy Bible, proto jsem sestoupil, říká Bůh, abych je, Izraelce, vytrhl z ruky Egypťanů a abych je z té země vyvedl do země dobré a prostrané, do země oplývající mlékem a medem. A to se opakuje na spoustě míst Bible. Je to země, kde to oplývá mlékem a medem. Mléko a med jsou obrazy hojnosti. A tak tady přicházíme i k té sladké specialitě z Polska, ptaše mléčko, protože, vidíte to, není to sice med, ale je to mléko. Ale je to také sladké a z mléka. Takže teď to bude procházet tady vlastně v rámci řád, tak určitě každý si vezměte, když to bude kolovat. Takže Izraelci, když jim Bůh popisoval zaslíbenou zemi, tak to byla země oplývající mlékem a medem. Vlastně jim říká, helejte, vy to budete moct ochutnat, vy to budete moct cítit a vy to budete moct cítit i tak, že vlastně, že nechat se vést Bohem je sladké. Ukazovalo to na to, že mít vztah s Bohem je dobré. Nejenom tak, jako jak my si to řekneme česky, to je dobré, ale jako tak, jakože ochutnám to, jo, a to je dobré. A to se postupem času stalo. Izraelci dostali zaslíbenou zemi a tak i vlastně po mnoha letech v té nejlepší době, v tom zlatém věku, kdy už vládl král Šalamón, tak ta jejich situace je popsána slovy. Judejců a Izraelců bylo tak velké množství jako písku v moři, jedli a pili a radovali se. To je vlastně obraz zase. Hojnost, je tam radost, jedli, pili. Bylo jim prostě dobře. A to je obraz, co Bůh zamýšlí. Lidé mají potěšení jíst v bezpečném domově, v zaslíbené zemi. To je velké téma Bible, zaslíbená země. Mně se moc líbí, jak to popsal Roberts, on to popsal, boží lid je na božím místě pod boží vládou a dodal bych tomu, a je jim dobře. Kdybychom toto chtěli nějak aplikovat na nás dnes, pak si můžeme položit velmi jednoduchou, ale zároveň ne zas tak lehkou otázku. Přemýšlím o Bohu tak, že má pro můj život dobré plány, dobré záměry? Přemýšlím tak o Bohu? Zastav se, prosím, nad tím na chvíli. Možná máš ještě teď v ústech sladkou chuť? Ano, i ta by ti mohla připomínat, že to Bůh s tebou myslí dobře, ale ta moje otázka jde dál. Co když přijde pondělí? Co když přijde úterý? Budeš pořád mít takové to vnitřní nastavení, jo, Bůh chce pro mě to dobré? Budeš i tehdy přesvědčen, že Bůh má pro tvůj život dobré záměry? Ano, takže tady sledujeme obraz hojnosti, radosti, všeho je dost, oplývající mlékem a medem, skoro jako v pohádce. A teď bychom si všichni přáli, aby to bylo jako v pohádce. Život ale píše i jiné scénáře.
Bůh připravil hostinu, ale jako lidé jsme se od jeho nabídky a lásky opakovaně otočili zády. Podobně to zažili i Izraelci. Netrvalo dlouho po Šalamounovi. Kéž by to v lidských dějinách a třeba i v naší osobní historii bylo vždycky jenom dobré, vždycky jenom sladké. Ale není to tak. Co se stalo? No, Izraelcům se po staletích stalo, že život v zaslíbené zemi zevšedněl. Opouštili toho, kdo jim tu zaslíbenou zemi dal. Odbočili z cesty. Zapomínali na něj, ignorovali ho. Prostě odbočili z cesty. Jak to Bible popisuje, tak obrátili se k modlám, obrátili se k bezpráví. A tak je Bůh nechal vystěhovat ze zaslíbené země. To byla forma boží výchovy, ve které jim Bůh říkal, hleďte, když vám to nedochází jinými způsoby, když vám to nedochází jinými způsoby, když jsem vám s láskou posílal proroky, kteří mě volali zpátky, abyste se vrátili ke mně, tak krajní způsob, jak s vámi zatřesu, aby vám to, milí Izraelci, došlo, abyste se vrátili ke mně, tak vám to musím ukázat natvrdo, protože vám to zatím nedocházelo. A tak vlastně přišlo takové největší varování i volání zpět k Bohu zároveň. Vystěhování ze zaslíbené země. A tak vlastně pro ně nastalo období nedostatku. Chápete ten kontrast? Země oplývající mlékem a medem. Všeho dost. A najednou období nedostatku. A nebyl to žádný boží rozmar. Tohleto varování měli Izraelci už od dob Mojžíše, tedy stovky let předtím. A můžeme to číst v páté knize Bible, kde už vlastně dopředu je to kapitola, ve které Pán Bůh nejdřív říká, hele, když mě budeš poslouchat, když mě budeš následovat, budou přicházet tady ta požehnání. Když na mě budeš zapomínat, když mě budeš opouštět, tak bude přicházet toto. Tak tam můžeme číst, protože jsi nesloužil Hospodinu svému Bohu s radostí a vděčným srdcem, v hojnosti všeho, tak budeš sloužit svým nepřátelům, které na tebe Hospodin pošle v hladu a žízni, nahotě a nedostatku všeho. Vlastně velmi jednoduše to znamená, když zapomeneme na Boha, když opustíme Boha, nebude se nám vést dobře. To je v podstatě, co tím obrazem Bůh říká. Když budeme Boha ignorovat, nepovede se nám dobře. Pán Bůh jim říká, hele, měl jsi všechno. Ale pozor, když zapomeneš a opustíš dárce toho, kdo ti to všechno dal, není to dobré, nepovede se ti dobře. A proto je Bůh tak naléhavě volal zpět, skrze to vystěhování ze zaslíbené země. Hlad i žízeň. Takže nebyla to žádná dobrovolná hladovka Izraelců, ale nuceně opustili zaslíbenou zemi. Když se to stalo, psal se rok 587 před naším letopočtem. Nejtěžší období. A zase, kdybychom si to chtěli aplikovat pro nás, meni pro tuhle tu chvíli, toto nebezpečí je stejné i dnes. Pro naši současnou generaci, možná víc než pro jakoukoliv předcházející generaci, my v podstatě máme všechno. Vždy to poznáte? Nejčastěji si to uvědomíme tehdy, když máme dávat dárek.
co dát člověku, který má všechno? Znáte to? Že co dát člověku, který už má všechno? A nebo co nemá, tak si vlastně není problém, aby si to sám pořídil. To jsou traumata současné doby. Představte si to, to jsou traumata, že? A proto tohleto varování, my máme hodně. Máme hodně a proto je pro nás důležité si připomínat, nezapomínat, neopouštět dárce života i těch dobrých věcí. Vzpomínat si, dej to vlastně Bůh. Musíme si neustále připomínat, že Božím cílem není naše hojnost. Že není Božím cílem naše hojnost jídla, ale tím Božím cílem je jídlo v Boží blízkosti. To je rozdíl. Cílem není jídlo, ale cílem je jídlo v Boží blízkosti. S vděčností. Kdy pamatujeme, tyjo, teď vlastně to je Bůh, kdo nás stvořil. Je to Bůh, kdo má pro mě dobré záměry. A proto na něj pamatuju. Ale nebojte se, my tady nebudeme končit smutně. I přes ty všechny odbočky, které Izraelci zažívali, které my zažíváme, tak to, co Bůh dělá, tak nás neustále zve do vztahu s ním. Neustále. Takže, i když Izraelci jsou zaslepeni, i když jsou už třeba mimo zaslíbenou zemi, zní jim Boží pozvání, které jsme už slyšeli v tom čtení. Všichni žízniví, pojďte k vodě. I vy, kdo nemáte žádné peníze, pojďte, kupujte a jeste. Pojďte, kupujte bez peněz, víno a mléko bezplatně. Proč utrácíte peníze, nikoli za chléb a svůj výdělek za to, co nenasycuje? Poslechněte raději mě a jeste, co je dobré. Potěšte svou duši lahodným pokrmem. To je Boží pozvání Izraelcům, když jsou na dně, když jsou mimo. Je to pozvání k návratu. Ano, tehdy byl na scéně prorok Izajáš. A to ukazuje, Bůh to s nimi nevzdal. Poslal k ním proroka, takže je Bůh zve z té jejich bídy, z toho jejich zapomnění, tak je zve zpátky k němu, aby jedli a pili na Boží účet. Všimněte si, kdo to platí? Bůh. Je to nic nestojí. To samozřejmě známe, že když něco nic nestojí, tak to někdo musí zaplatit. A tady cenu zaplatí Bůh. Představte si, že tohleto pozvání říká v době, kdy nic nenaznačovalo, že by to lidem došlo. Prostě zapomínej na Boha a Bůh je vytrvale zve k sobě. A tak, i když se to i v našem životě nějak zašmodrchá, vždycky nám zní Boží pozvání, pojď ke mně. Pojď ke mně. Jak Bůh říká, poslechněte raději mě. Poslechněte raději mě. Protože ano, jsou i různé jiné hlasy, jak to vyřešit. A Bůh říká, poslechněte raději mě a myslí to upřímně a vážně. Bůh to s tebou nevzdal. Nikdy to s tebou nevzdá. Bůh nás vždycky bude zvát do vztahu s ním. Vždycky. A to se týká jak těch, kdo ještě v Boha nevěří, tak i těch, kdo s Bohem už v minulosti počítali. Ale potom se to třeba nějak zvrtlo, nějak se od Boha zatoulali, třeba tak, jak se to stalo Izraelcům. Můžou to být i dekády, desetiletí, kdy se člověk toulá mimo. A přesto Bůh říká,
pojď, pojď ke mně, zvu tě. Proto takové to menu pro tuto chvíli je takovou mojí touhou, aby naše srdce naplnila vděčnost za možnost mít vztah s Ježíšem a nechat se jim vést. Tak jsem to prožil na modlitevní procházce v uplynulých dnech, ať jsou naše srdce naplněná vděčností za tu možnost mít vztah s Ježíšem. A nechme se Ježíšem také vést. Ano, v obdobích hojnosti i bídy, v obdobích radosti i smutku, v období jídla i půstu. Takže kdybychom si to shrnuli, kudy jsme dneska prošli, ta tři zastavení, zaslíbená země znamenala skutečnou hojnost. Zažívali, že nechat se vést Bohem je sladké. Bůh jim to popisoval, to je země, která oplývá medem a mlékem. Potom, když byli vystěhováni po staletích ze zaslíbené země, znamenalo to strádání. To je pro nás varování. Kdykoliv Boha ignorujeme, nepovede se nám dobře, nebude to k lepšímu. Přesto, že i když se Bohu někdy otáčíme zády, tak zaznívá silné, upřímné Boží pozvání. Pojďte ke mně. Pojďte ke mně, říká Bůh. Tak a je tu recept. Potřebujete v podstatě dvě ingredience. Mléko a med. Zkuste v tomhletom týdnu mléko a med. Ale s tou myšlenkou, že takhle chutná Boží pozvání do zaslíbené země. Že takhle chutná Boží pozvání. Sladce a jemně. Prosím vás, nedělejte to, pokud máte nějakou alergii, jak na med nebo na mléko. Ale pokud nemáte, tak v pohodě. Pro nás je důležité si říct, že pro nás zaslíbenou zemí není ani Polsko, ani Izrael, ale místo, které popisuje prorok Izajáš ve 25. kapitole. Panovník Hospodin provždy odstraní smrt a setře slzu z každé tváře. To je to místo zaslíbené země. Zní vám to povědomně, tato slova? No ano, vždyť se opakují v závěru Bible. Poslední knize Bible. Předposlední kapitole knize Bible. Protože to je vlastně celkový Boží záměr. To Bůh chce dělat. To Bůh chce dělat ve tvém životě. Představte si to, co chce dělat. Stírá slzy lidem, kteří mu důvěřují, kteří s ním mají vztah. Proto za něj můžeme být tak vděční za Boha. Tenhle ten obraz neznamená, že v životě věřícího už, že nebudou žádné slzy. Ale že jednou na konci Bůh definitivně setře všechny slzy. A co to říká? Takhle osobní je Bůh. Takhle sladký a jemný je. Jen si to představte. Komu ze svých známých byste dovolili, aby vám na vaší tváři otíral slzy? To už je dost osobní zóna, že? Ale Bůh chce vstupovat i do té naší osobní zóny. Prostě Bůh nefunguje na délku paže. Takový je Bůh, který zve k sobě jemně, který zve k sobě pojďte, já vás nasytím. Nemusíte si to kupovat, bude to na můj účet.
to ten Bůh, který neignoruje naše bolesti, ale jemně stírá slzy.